Nazdar nerdi, jsou tady další komiksní bubliny a dneska se podíváme na takovou jednu batmanovskou lahůdku, kterou je Můj temný princ od Mariniho. DCčko mě poslední dobou dělá hodně radost, protože kromě toho, že jako tlačí hromadu komiksů v té své hlavní kontinuitě, tak se nebojí vzít třeba Batmana a dát to na hraní nějakému jako slavnému scénáristovi, kreslíři a vytváří prostě sem tam takový bokovky mimo tu kontinuitu. Jo, sem patří třeba White Knight od Seana Murphyho, teďka něco tvořil Kurt Busiek, teďka že se rozjíždí Black Label, který teda asi spadá do kontinuity, ale jsou to příběhy pro dospělejší čtenáře. A tohle to je ještě takový jako okrok speciálnější, protože se DCčko spojilo s evropským vydavatelstvím a dalo Batmana a celkově ty jako jeho postavy na hraní Marinimu. Co je slavný francouzský kreslíř scénarista, který dělá třeba historickou sérii Orlové Říma, a tomu se splnil sen a mohl si vytvořit Batmana. Jo, můžete tady na tomhletom krásně vlastně vidět ten rozdíl mezi francouzským a americkým komiksem, jo, kdy amíci mají sešitovky, který musí jít do prodeje každý měsíc, takže ti kreslíři jako musí relativně máknout, zatímco Francouzi mají tohleto album, nebo v tomhletom jsou vlastně dvě alba, uzavřený příběh a není kam spěchat, až to dokreslí, tak to prostě dokreslí. A díky tomu vás Batman, Můj temný princ, jako zaujme na první pohled hlavně tím vizuálem, který je úžasný, který je krásně prokreslený, vyhrává si s designem těch postav, což jde vidět hlavně na Jokerovi, Harley a tom jejich gengu, kde je taková ta správná dekadence, je to spíš návrat k takovému tomu staršímu Jokerovi a la The Animated Series, tam taková ta prostě éra, kdy byl Joker gangster, nebral se moc vážně, měl svůj gang, kde prostě když ho někdo naštval, tak ho bez milosti odkrágloval. Třeba jenom kvůli úplné hovadině, protože on je Joker a on může. Je to prostě taková ta jokerovská komičnost, kterou už jsme tady dlouho neměli. Dobrý komičnost, jako když zabíjí lidi, ale chápete, jak to myslím. Jo, protože dneska už je ten Joker takový jako strašně vážný, že jo, Snyder, Joker back z ksichtu, potom v Endgameu Joker je starší než Gotham, furt se s ním prostě pracuje tak nějak jakoby jinak, předtím, že jo, Morrison měl taky Jokera pojatýho jinak, a tohle je návrat k takovým těm batmanovským kořenům a celkově ten příběh je vlastně jedna velká batmanovská klasika. I když je to alternativní vesmír, řekněme, i když to stojí mimo tu kontinuitu, tak tady nečekejte nic jako návrat temného rytíře. Tohle je prostě klasický dobře udělaný Batman. Jo? Ten příběh je fakt to, co jste viděli xkrát. Joker unese malou holčičku a malá holčička furt jako doufá, že ji zachrání Batman a že přijede netopír ve svém Batmobilu a že to bude ten její temný princ. No a Batman se samozřejmě snaží vystopovat toho Jokera, dostat se mu na kobylku a do toho se tam jako plete Catwoman, která v tom příběhu teda upřímně nemá nějak extra výraznou roli a je tam podle mě jenom proto, že si jako Mariny chtěl nakreslit kočičandu, ale kdyby tam nebyla, tak si myslím, že se nic nestane. Jo, každopádně je to, jako čte se to velmi příjemně, hrozně krásně se na to kouká, příběh je teda jako docela tuctovka, ale vůbec to nevadí. Po Snyderovi, po Kingovi a po všech takových těch velkolepých Batmanech z poslední doby jsem se hrozně rád vrátil k takovým těm jako batmanským kořenům. Hlavně jsem se u toho pokochal tím vizuálem. A co samotná kresba? Ta je jako prvotřídní tím, že ten Mariny si vyhrává vždycky jak s Batmanem, tak s Jokerem, tak se všima, se repetičkama v pozadí, pokud to zrovna potřebuje. Ale co tomu komiksu mega pomáhá, tak je to coloring a barvy. Tohle by mohl jako fungovat jako učebnice coloringu. Jo, celý to má je takový jakoby vodovkově vybarvený, temné uličky vždycky do temného modrého zeleného nádechu, gotemský nebe má často červánky a vždycky to na vás působí takovou úžasnou atmosférou, ale celkově každá ta stránka je prostě vždycky laděná do nějaké barvy. Jo, máte tam červený pozadí, do kterého prostupuje černý Batman, stránky s Jokerem třeba mívají modrý nebo zelený nádech, nebo pak když je třeba akce, tak Batmanovy panely jsou laděný do té a té barvy, Jokerovy panely jsou laděný do té a té barvy. Celkově prostě ta práce s barvama je tady úžasná. Můžete to krásně sledovat, jak se tam vlastně míchají tady ty světlý jasný barvy s těma temnýma. A tady jako před Marinem smekám a dlouho jsem takhle jako skvělou práci s barvama neviděl. A je to fakt jako jeden z nejlepších Batmanů, co tady za poslední dobu vyšel. Jo? Možná tak jako Snyderův sobí tribunál, a pak bych dal hnedka tohleto. Takže Batmana Mýho temného prince rozhodně doporučuji. Navíc je to strašně přístupný tím, že je to mimo kontinuitu, nemusíte mít vůbec nic načtenýho, jo, je to uzavřený a je to super. Takže
Tady velký palec nahoru, snad se dočkáme česky i dalších takových těch DC speciálů, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar. A samozřejmě, jako vždycky, můžete dát odběr, můžete mě podpořit na Patreonu a dělat prostě takový samý super věci, abyste šířili slávu bublin, kde se dá. Takže zdar!